Tak jsme dorazili do Štrby. Pod Štrbským plesem. V pozadí jsou vidět Tatry. Trošku nám zabouřilo, sprchlo, ale jinak paráda. V kempu už je narváno. Kde jsem papala knedlíky, mě nechutnaly, tak jsem si vzala od mámy polívku. Jakou polívku? Byla dobrá? Jo. My tě chutnaly ti knedlíky? No. Chutnaly, viď? Jsem to viděla už. Tam je stop, kam to nemáš dál otvírat hlavně. Tak už jsme mysleli, že padnou, ale vykoupali se a ožili. Viď, Verun? Tak. Cože v tom trochu? No. No ty si, Verunko, čuně, ale... Tak co nám ještě zbylo v autě? A co jsme už to? Aha, kušenka. Pašti. Tady budeme spát my s Markem. A tady bude spát Verunka s Víťou. Asi. Viď? Tak zase zítra. Čau. Jedeš dolů nebo kam jdeš? To tomu už teď nerozumím. Jedna, nula. Ale táta nevěří, že vypiješ pití. Tady to plný. Ten tvůj malý kelímek, jak se říká. Ty to vypiješ, jo? To jo, teda. Na ex. No, to byl ex jak vyšitej teda. Náš bordel. 7, 1, 7, 2, 7, 6, Pozor, a udělám velký natáčecí výkon. A jo, jsou ještě hezký. Že tu nejsme sami. No, ale Tatry. Na co? Na hory? My to vyrážíme. Vodopád, blízko. 4, 4. Já si skáknu úplně někam jinam. 11, Jaký by si utřásku? 12, 13. Tak to ne, tady to už máme. To už máme. Ještě počasí. Mami, kolik jsem... Ale vlaštovky lítají nahoře. Mami, že to To je bylo? důležitý. Že to bylo? I se bojí těch mraků a proto lítají nahoře. Kyťánko, půjdeme do strany. Ne, ty pijete pití. Vytáhnete jediné, kdo ho vypije. No, to ještě můrá oboha. Kousek. Máme u nich Tak vyrážíme konečně na túru. Jo, a já se těším. Potom jdeme na tatranský čaj. A maminka mi vydala 5 €. Kam je to? Tak Marek jde do auta. A my tam nemáme takový igelity. Co tam nemáme? Igelity. To nemáme, tak tam je nějaký věci v tom autě. Je to naše auto. A ten stejný nápis tam je taky. Ježišmarja. Tudy. A dál ty. Vydrž. Počkej, Dělánku, asi chci ještě tadyhle vzít tu ceduli. Vodopády, skok. Tak jdem. Ať
tímto směrem, vidíš? A přestaň mě zlobit. Jo? Co vidíš? Medvěd. Ne, Verun. To mi neříkej, že je tady medvěd. Děj, Víťo. Děj, Víťo, když ses na ty medvědy celou dobu těšil. Utíkej. Já mám nějaký drobný, hele. Jo? Dobrý. Víťo, hele. A má i drápy. Ukáže ti, jak drápe. Jdi se na něj podívat. Víťo. Proč se za mě schováváš? Pojď, on má ty drápy, vyzkoušej si je. Utíkej. Víťo, jsi se těšil na medvídka. Takže kamenitá cesta. A toho, Na vodopád. kterýho jsme viděli, ten byl fakt hodný. Opatrně, Vero. Tak, dej za to ruku a jděte. Máš velkou žížinku. Napil ses? Jo. Tak jsme vylezli z lesa. To je tak. Krpál jako blázen. Krpal jako blázen. A tamhle je Azuro. A krpal jako blázen. Pěkný, fakt, jo. A moje taky, jak jsem vykoupila. No, určitě. Víte se tam... Šup. Au. Mami, Ne, tady pojď. ne. Ale tamhle je lanovka. Dobrý? Není to dobrý? Tak se zvedni. Očistit. No jdeme. Ne, ruce, pojď. Pojď. Šup. Na stranu. Tak tamhle jdeme. Nezdrch. Tak co, vy poustevníci? Jo. Koupím si mu kamíru. No.
A budeš střílet po nás, po medvědech. Viděli jsme medvídka, byl hezký a teď se tady musíme máte touhle cestou. No a to je jednoduchá cesta, tak jdem šup, šuplíku. Dole to bylo horší. I tady. Tady by to možná šlo, ten už žlabí navrch. No, možná kousek. Tam bylo, že ty nejsou. Je tam tím další. Rozhoručeného auta ještě raz sadnu, tak ma porazí, tak som len pekne krásne ťahala. Zastavila som na hybe na pumpe, dala som si auto do pilnička a dala som si auto. Ale tiež máš klimu na 120 Škodovke. Co si chceš? Teď si teďka odpočínal. Jako do postýlky. Tak pojď, teďka nahoře pošťáku. Pojď. Nahoře bude polizačka. Pojď. Jdeme. A co bude nahoře? Polizačka. Říkal pán, že tam musí být Teďka hezky fouká. Vypůjde a dáme nahoře sladkou. Znáš to? Otevři si to rukou. No. A pij. To uklidně můžem. Už vím, proč chodí v těch plavkách. No. Chtějí nějakou společnou. Pozadí ten, viď? Aničko, No. jak to postavili někam sem? Tady. Já tam udělám fotku, no, to mám připrav. Tak, zase kustekni. Vedu. Ulice. Jaká je? No, tak pojď šáhnout. Ale jaká je voda? Veroniko, jděte tam s Vítánkem a otočte se na mě. Nemá. Ty nějak si můžeš klidně střídat, aby tam klidně na platě, na platě. Hele, Dneska máme nádherný počasí. vlezte si tam, já vás vyfotím. S Vítánkem za ruku. Tak, otoči. Jíťo, Verčo, otočte se. Jíťo, otoč se. A Bradu do vejšky. Bradu. No, a nemůžeš to, tam nestavě. Táto. Hezký, viď? Jsme na vodopádě, víš jo? Jak se jmenuje?
Vodopád? Pok. Jdeme. Tak, tady jsou zbytky sněhu. Opět vodopád. Tam nahoře taky sníh. Už to lidi dole vypadá jak trpaslíci. No. A tam je ten velký skokanský můstek. OK, tak takhle bychom došli. Pojďte na stranu, ten můžu. Tě máš 40 kg, teď je strhne. Úzce. Klekni. Tak. No. Takový půjdu tam nahoru lehký. Jak jsme to až tam nešli kvůli pravěmu. Jo, tak mi nepojď. Protože jsem dostala z prda. Ale já si myslím, že tam už potom ty úseky nejsou. No, že radši to už ne. To je akorát, jako když tohle přejdete, tak pak už se jde jenom nahoru. No, radši. Už mi to nedovolilo. Jo, jasně, chápu. Ne, není to bezpečný, fakt ne. Tady ten úsek je fakt moc těžký. To nevadí, jste strašně vysoko, podívej se, takhle nikdo nedolez, tam ty zbytečky zůstali dole, už ani nešli. Jo? A my? My taky už. Tak po velké túře, po mytí, 9 hodin, pojď Víťánku. Vyčistil jsi si zoubky? Jo. Jo, ukážeš mi je? Já. Mama, já se musí ukázat to medvěda. Jo, potom ti ho ukážu. Medvěda. Medvídka. Tak, řekni dobrou noc. Víťo, dolů už ne. Veroniko, my jdeme taky spát. Ne, Máma řekla do půl 9, je 9 hodin. Tak Víťánku, zalez si, ukaž mě. já si to napí. Napij. Jo. Máš ho kouříšu. Jo.
Tak si zatím. Nalej pozor. Táta ti nálej, jak si zatím ještě sedni. Není to dobrý zapít na večer takhle. Jak trošinku dá si. Tak pozor, ať si sedne, to dá na nohu. To nechci vidět, jak ty spadneš. Teď si sedni. Mami, já jste depoté! Depoté! Já jste depoté! Na kam? Na kam? Tak on tam asi usínal, ne? Já jsi to ukázal. Kde máte medvědy? To ti pustím až doma, ty medvědy. Jak dělali ty medvědi? Bum, bum. To je, Pozor. to je. Ne, já to nevím. A já to vedu já. No, je. Ty jsi. Nebo ne? Ne. Protože zvířátka žijí. Pozor, může se rozeběhnout. Pozor. Já ho to mě to líbí. Vidíš, že si medvěda jsme si měl fotili. No, jako ty medvědy. Ale už poběží. Jak ruku povrní. Jak ruku povrní. To byla kata. Já jsem